Makrofotografie je podle mého názoru asi nejvíc tvůrčí disciplína v rámci focení, protože si člověk může dělat úplně, co chce. Jo, když fotíme lidi, je to blbý v tom, že lidi vidí, jak vypadají lidi. Když se fotí krajina, je to blbý, že čeká člověk na počasí, ale u makra si člověk naplánuje focení jako třeba dneska a můžu si fotit, protože vím, že ta kytka tady prostě je a když tady nebude světlo, udělám si ho sám. Pro mě je makro vlastně zosobnění toho, co mě baví. Makrofotografie je hodně technický obor, to znamená, není to možné fotit setovým objektivem. U makroobjektivu záleží na ohniskové vzdálenosti, s tím, že malý makroobjektiv je levnější makroobjektiv, velký je dražší, ale ten dražší umožňuje důležitou věc, má větší odstup. To znamená, když chce člověk fotit nějaký zvíře, který by mohlo utíct, tak je lepší mít delší objektiv, zatímco když fotíte kytku, můžete mít i kratší makroobjektiv. Naprosto většinu makrofotografií v mém životě jsem udělal 105. Ta 105 je celku logická, protože já často fotím něco, co se mě bojí, potřebuji k tomu mít odstup, takže proto 105. Je taky výborná proti světle, nebojím se naměřit objektiv přímo do sluníčka nebo do blesku, s tím nemám problém, a má výbornou redukci vibrací. Ne, že bych redukci vibrací použil tady v ateliéru, tady není nutná, ale v okamžiku, kdy budu fotit venku a budu fotit v přirozeném světle, vždycky bojuju s časem. Makro je vždycky boj s časem, protože máme velkou clonu, aby byla aspoň nějaká přijatelná hloubka ostrosti, takže ta redukce vibrací je tam zapnutá prakticky permanentní. Je v celku jasný, že tady ten objektiv není úplně levná záležitost a ne každý chce investovat tuhle tu částku hnedka do makroobjektivu, to je prostě logický. Takže pak, když byste koukali po něčem levnějším, vůbec není problém, když nemáte třeba full frame, jako je tohle, a máte tělo s menším čipem, tak není zase nutný úplně kupovat si takhle dlouhý objektiv, který pokrývá full frame, ale je možný koupit DX-ový makroobjektiv třeba 40. Kromě peněz člověk ušetří i dost váhy, Baťo. Takhle to vypadá na 105 objektivu a na full frame těle? To je úplně stejná scéna, akorát se 40-kovým objektivem na DX-ovém těle. Jmenuji se Petr Jan Juračka, jsem Nikon ambasador se specializací na focení přírody, třeba i tady, Botanické zahrady Univerzity Karlovy.